Protože kino bylo vždy nedílnou součástí kultury ve městě, tak tento slavnostní den přišli popřát ochotnické spolky svou hudbou a svým zpěvem. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala naši novou paní ředitelku MKS Jitku Doubravovou, která má na starosti nový kabát našeho kina, a aby nám v krátkosti tento velký projekt, to nové oblečení našeho kina představila. Ahoj Jitko. Ahoj Zuzko. Dobrý den, já vás tady všechny srdečně vítám. Mám velkou radost, že vás přišlo tolik, z čehož je vidět, že opravdu Sušičané mají o kulturu opravdu zájem a podělí se s námi o tuto velkou slávu. Já bych jenom tady dodala, že já s kabátem kina nemám zase nic moc společného. Kabát opravdu, tak bych to nenazývala, ale jenom bych vám tady vlastně chtěla představit, že Městské kulturní středisko se od 1.10. jmenuje Sušické kulturní centrum, a to převážně z toho důvodu, že se MKSK stěhuje právě dnes ze Sokolovny do nové budovy kina a tím pádem do nové budovy Sušického kulturního centra. Premiérou filmu Tomáše Vorla Cesta do lesa, a tamhle právě přijíždí delegace tvůrců a herců. Děkujeme za vřelé přivítání, těšíme se na tóny Svatoboru a já chci říct, že kousek odtud v Chudenicích, tedy u Klatov, jsem měl rok a půl hospodu, takže tento kraj docela dobře znám, takže po dvouhodinové cestě transportérem, dodávkou jsem rád přesedlal do vozu a opět usedl. Tomáši Vorle, mluv. Ano, to jsem poznal Tomáše Hanáka v té hospodě v Chudenicích, že jo? Tam právě začal jeho alkoholismus a propil se až na dno, ale dostal se z toho po léčení, takže mě to teď čeká. Ale chtěl jsem říct, že to je opravdu krásné město, myslím, že je to nejkrásnější město, co jsem viděl. Hledá se pan farář pro dnešní den, pan Tomáš, tedy Tomáš von Zambrel. Posvěcení, požehnání kinu, opakují, Tomáš von Zambrel. Výborně, výborně. Konec vážení. Tak, co nám tady chybí, aby jsme mohli otevřít? Páska. Já bych poprosila Věru Marešovou, paní městostarostku, za asistenci. Další pokus. Taháš moc silně. Tak máme Tak vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi ještě několik slov, než teda slavnostně otevřeme kulturní centrum našeho města. Všechno podstatné již bylo řečeno na Sušickém náměstí, přesto mi dovolte ještě několik základních informací a zejména poděkování.
Sušické kulturní centrum, nazvané Sirka, schválilo zastupitelstvo města v září roku 2009. 29. září 2011, čili téměř po roce, bylo předáno staveniště a v září 2012, opět po roce, byla stavba sklaudována a dokončena. Tato stavba, tento krásný objekt by zde nebyl díky spolupráci a několika kolegů, je jich teda spousta. Chtěl bych ale poděkovat zejména svým kolegyním, oni jsou to kolegyně z Městského úřadu, z odboru majetku a rozvoje města, Dáša Šímová, taková ta blondýnka, tady ta blondýnka, která, díky Dášo, která celý projekt manažerovala, která výrazně přispěla k tomu, že jsme na tento projekt získali dotaci 35 milionů z Evropské unie. Bez těchto peněz bychom tento projekt nezrealizovali. Jsem rád, že mezi náma můžu přivítat i svého kolegu z většího města, nicméně takové kino tam nemá, pan starosta Klatov Rudolf Salvetr, vedle něj myslím, že je pan poslanec Ladislav Vilímec, čili vítejte, záviďte a nám všem Sušičanům a Sušičákům bych chtěl popřát, aby tento kulturní stánek, který má, jak už bylo asi řečeno, má nové tělo, tak aby tu duši, která mu chybí, pomocí Boží, s pomocí Boží jsme jim dali my všichni, tak aby teda pro nás jsme do tohoto objektu vcházeli, odcházeli spokojení, plní dojmů, aby jsme zde možná občas i zapomněli na problémy, které máme v životě, ale které k tomu životu patří. Takže již budu mlčet, máme tady malou pásečku, myslel jsem, že bude větší, ale o to asi bude větší náš zážitek. Takže milí občané města Sušice, milí návštěvníci, nyní přistupme k slavnostnímu otevření našeho kina. Pane faráři. A vy mu to musíte křtít, protože my křtíme jenom lidi, takže já myslím, že vy to pokřtíte právě tou lahví a já jsem vzal takovou malou lahvinku, ale tam není metylalkohol, prosím vás, tam je jenom voda svěcená. Tak já bych to teda, já to nebudu protahovat, já bych musel jít zase miliony let nazpět, když Bůh stvořil svět a to je strašně dlouhý na vás, myslím. To si poslechněte v kostele, tam je místa dost tak prosíme všemohoucího Boha, aby ty lidi, kteří vcházejí do toho prostoru, aby taky prožili, jak říkal pan farář, i to duchovno, i to krásné, co ty umělci jim přinášejí, ať to spojuje to město a ať to hlavně přináší nejen zábavu, ale taky to duchovno. Tak požehnej tuto budovu všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Tak, a pan starosta taky. Děkuju. Já tedy jako režisér českých filmů jsem úplně v šoku, protože v České republice se ruší jedno kino za druhým. Dokonce i multiplexy se ruší, takže letošní rok je nejhorší pro českou kinematografii. Lidi vůbec nechodí do kina, ani na Hřebejka už nechodí. A já jsem v šoku, že tady máte nový kino a otvíráte ho, jo. A zrovna naším filmem Cesta do lesa, takže já věřím, že dnešním dnem nastává renesance české kinematografie a že to kino neskrachuje a bude pouštět české filmy a může americké klidně trochu, jo. Ale tak Tomáši, co ty na to říkáš? To je úplně neuvěřitelný tady ta situace. Já jsem ročník 57 a při pohledu na vaši leb jsem si vybavil, nevím proč, citát Vladimíra Iljiče Lenina. A určitá spojitost. Ze všech umění
je pro nás nejdůležitější film. A já chci k tomu dodat, Vladimír, teda, že žádná projekce domácí u té nejplazmatičtější obrazovky nenahradí, a to podtrhuji, nenahradí živý zážitek z kina na velkém plátně. A proto skutečně musím říct, že je to zázrak, že se otvírá nové kino. A zde pan starosta nám teď přislíbí, že bude sponzorovat z vlastní kapsy každý lístek alespoň 80 korun, aby výsledná cena byla 20 korun. Ale potom, ale děkujeme. Střihač. Není to někdo střihač? Střihač. Už máte pokropeno. Tak, už je to hotové. Ještě foto společné. Ano, tak úsměvy Tomáši, manažerko. No jo, ale Neberte nohy, já si stoupnu na špičky vedle manažera. Blíž k sobě, blíž k sobě. Mohl bych být tak krásný jako vy, tak slavný. Jen vy volej. Děkujem. Díky a tedy vzhůr do... hlavní vchod do kina je tamhle, prosím, tady je boční. Nedotkl jsem se vás. Ne, vůbec ne. Ještě nepouštěš. Mě teda stojí Bruce Willis, no, ale už ani nevím, jako... Kurzy francouzštiny pro začátečníky. Où est la toilette? Kde je toaleta? Je ne sais pas. Já nevím. Nevíte, kde je toaleta? Adieu. S Bohem. Tak pojďme si připít na zdraví a vděcháme to více. Tak tady tenhle stůl se promění v nádherný výtvarný raut, na který jste samozřejmě taky všichni moc zváni. Třeba tady moc vítám a těším se, až se tady povídáme třeba. Máme na to čas, jo? Tak můžu takový já bych se Těšíte se na ten film, nebo jak jste se o něm dozvěděli, jak se vám to opravdu ten film? Těším se na ten film, protože znám, jak osobně znám režiséra Wardla i vlastně herce juniora a měl jsem tu čest tam dělat kompars, takže jsem na to zvědavý, jak to, takže jsem viděl několik natáčecích dnů, protože se to točilo u kamaráda na severním Plzeňsku na Rapštejně, takže tam to znám spolužáka, takže proto taky jsem zvědavý, jak to natočil. Budete sem chodit pravidelně, nebo je to výjimečně? Budu sem chodit určitě pravidelně, protože to mám blízko, jsem v podstatě skoro místní, takže budu navštěvovat často hlavně český filmy, pokud tady budou se vysílat. Není tady náhodou pan Svatopluk Sýkora? Kamarád Davida Vávry, který tam hraje inspektora Lesního. Vzpomeň se na herce. Já ho nevidím. Tak to je adjunkt nebo jsi revírník? Jsem revírník. Už je... Děkuji. Dějte se. Díky.
Děkuji. Děkuji. Nashledanou. Tady ještě